Pane profesore, vaše jméno je už pro třetí generaci v podstatě symbolem zásad zdravé výživy. Vy sám jste naprosto živoucím důkazem, že to, co propagujete, že skutečně funguje. Dokonce jsem se dočetla na stránkách fakultní nemocnice v Ostravě, že jste jejich zaměstnancem už 60 let. Tak vím, že k nám do Čeladné asi tak dlouho nejezdíte, ale přece jenom, jak jste nás našel? Vzpomenete si, kdy jste tu byl poprvé? No, poprvé jsem tady byl, domnívám se, před 4 lety a už předtím mě lanařili, ale ne konkrétně Čeladna, abych šel na rekreaci jako válečný vysloužilec, jako člen zahraničního odboje. A já jsem na to s odpuštěním kašlal. A potom mě jeden můj přítel, neurolog, řekl zcela drsně, Rajko, ty jsi vůl, že to nevyužíváš. Tam je fantastický prostředí, jeď tam, uvidíš. No, já jsem tam zajel a zamiloval jsem si toto prostředí. A teď tady sedím s vámi a tady s takovým jakýmsi dietologickým rájem. Zeli, pomeranče, papriky, rajčata, hrozdy, no tak všecko. Ale i některé součásti toho dietologického ráje mohou být škodlivé, pokud se zneužijí. Kdybyste jedli příliš mnoho banánů, dojídali se příliš velikým množstvím jamlek, taky budete bobtnat. Bobtnat, vy to říkáte docela kulantně. Já jsem si vás hlavně sem pozvala proto, že jak víte, máme svůj vlastní kanál televizní, televizi Ondřejka, a jsou zde pacienti, kteří třeba se nemohou pořádně hýbat, protože jsou po operacích nebo jsou imobilní, zdravotně postižení, ve vysokém věku. A ty zásady zdravé výživy, myslíte, že platí pro ně úplně stejně jako třeba pro zdravé lidi? Nebo byste měl pro ně nějaké speciální doporučení tady právě pro tento případ, kdy se třeba nemohou hýbat? A co by měli jíst, nebo jak by se měli stravovat? No, v zásadě je to podstatně komplikovanější, protože jejich energetický výdaj je podstatně nižší, leží celý den. Nehýbují se. A ten pohyb, ten zvyšuje nakonec, chcete-li, i tu energetickou spotřebu. To znamená, je nutno, bohužel, aby netloustli, energeticky omezovat. To znamená, z druhé strany, aby jedli to, co jim přinese nejvíc nezbytných, já nevím, vitaminů, různých působků, ochranných látek, něco i těch energií dodávajících substancí, ale nesmí toho být mnoho, protože hýbeli se špatně a stloustali, tak se bude hýbat ještě hůř. A tam jsou jakési základní pokyny. Pokud je úplně imobilní, není to lehké. Pokud je aspoň částečně mobilní, tak bylo takové železné pravidlo je dodržovat to, že ráno se nají celkem podle chuti, v poledne jakž takž a večer, když už potom se dívá buď to na televizi nebo jde spát, tak ta dodávka energie, aby byla taková nižší. Ono to možná neodpovídá tomu, co se dneska hlásí, jídlo v pravidelných intervalech i pomaličku, ale tam je někdy tragická událost, že někdo ty maličké, ta maličká mezídla, jak tomu Angličané říkají snacks, že oni jsou ty mezídla dost velký, takže on do sebe dostane příliš mnoho energie. Takže to je takové základní pravidlo. A tady to, co jste nám nachystali, tak řekl bych, to jsou prostředky, které nám mohou utišit hlad a přitom nedají příliš mnoho energie, která se potom ukládá ve formě tuku. Já tady mám před sebou svého oblíbence, zelí, prosím, energeticky velmi nízké. Má 4x víc vitaminu C než jablka. Má hodně vlákniny, takže prostě královské jídlo a když si ho doma nakrouháte, to posolíte, to pustí trochu vodu, potom tu vodu sedíte, dáte tam pár kapek oleje a octa a dáte si to třeba do ledničky a můžete mít každý den zdravý, úspěšný salát, který vás trošičku zasytí a to i ten pacient, který je málo pohyblivý, tak může konzumovat pochopitelně, pokud to jeho zažívací systém snáší a to zelí je většinou dobře snášené. A tady vlastně na vaše přání jsme nechali připravit i další zeleninu, tak jaká by byla doporučení vzhledem třeba k rajčatům, k okurkám?
No, abych to řekl obrazně, pán Bůh byl v dobré náladě pro lidi, když utvořil zeleninu, protože má nízké kalorie, malý obsah energie a moře všelijakých ochranných látek, včetně C vitaminu, vláknin a podobně. Když se podíváte, takovým králem je, prosím, paprika, moře C vitaminu, moře C vitaminu, energeticky skoro nic a pokud ji snášíte, je to strašně dobré. Rajčata mají sice o něco méně toho C vitaminu, ale stále ho mají v podstatě víc, třeba než běžné ovoce, než třeba, já nevím, jablka nebo hrozny a přitom energeticky je to nic. Mrkev zase A vitamin. Dobrá. Takže je to všecko, tady řekl bych takový energetický, nízkoenergetický ráj pro toho pacienta. Ovšem pochopitelně určité základní jiné věci si musí doplňovat, například bílkoviny, nezbytné bílkoviny, potom některé formy tuku, které jsou nezbytné, esenciální, které si organismus sám netvoří. No a potom jako doplněk nějaké ty sacharidy. Pokud máte tendenci k tlousnutí, bohužel musíte se omezit, co se týká cukru. To je takové bílé, nebezpečné tabu, které byste neměli používat. Teď nevýhoda třeba tuku v tom je, že jsou energeticky velmi značně bohaté. Víc jak dvakrát bohatší než cukr. A přitom tuky mají takovou neblahou vlastnost, že méně zasycují než třeba ostatní běžná strava. To znamená, když se malé množství tuku vám dá v podstatě více energie než to stejné množství cukru a nezasytí tolik. Takže to je takové to základní pravidlo. Takže váš třídní nepřítel, abych použil starou nomenklaturu, je cukr a potom příliš tučná jídla. Tady u těch, jak jste říkala, u těch vašich pacientů, kteří jsou málo pohybliví, tak bohužel tam tu energetickou dodávku musíme skutečně krotit a mají-li žízeň, tak když sladit, tak neenergetickými sladidly, protože trochu, když si něco osladí, nevadí, ale když to něco je několikrát denně, a je to třeba litr, půl, dva, tři, takže těch gramů toho cukru je tam příliš mnoho. A s cukrem má organismus nejméně námahy, aby ho použil pro sebe. Bílkoviny, ty jsou drahé, dražší poměrně, a mají taky tu výhodu, že organismus se nadře, než je zpracuje. Takže oni jsou celkem méně riskantní pro vznik obezity, nežli třeba ty nešťastné tuky nebo ten nešťastný cukr bílej. A jak se stravujete vy sám? Já se stravuji, řeknu vám to takhle, ráno se najím skutečně přebohatě. Přehnaně řečeno, potrpili si někdo na křídlaté, na okřídlené názvy, tak ráno se najím do bezvědomí. Ale to je přehnaně, prostě, aby to vypadalo vlastnicky lépe. A to znamená ráno dva krajce chleba se svojí speciální pomazánkou, kterou mě naučila dělat moje nebožka paní, kde je tvaroh, lučina, paprika, nakrájená cibulka, potom trochu másla nebo margarinu podle toho provansalských koření pro chuť. No a to je tučně namazaný, potom si dám jeden toast s medem, každý den, jeden toast s nějakou zavařeninou, potom několik ořechů a k tomu kotel zrnkové kávy. Takže to je moje snídaně. V poledne, protože ještě pracuji ve fakultě nemocnici, máme vynikající naši takovou restauraci, prostě chcete-li, kde máme velký výběr jídel, tak tam se najím to, co nám dodají, je to chutné, zdravé a výběr máme velký. 7 jídel, co chcete víc. A finančně poměrně nenáročně. Za to ale, vážení přátelé, a teď skutečně vám nelžu, večer jím minimálně. Kolikrát se stane třeba po zprávách, že si najednou řeknu, ježiš, ty jsi vůbec nic nedal k večeři. Tak si dám třeba, já nevím, jedno, dva jablka nebo banán, ale pozor na banány, jsou kaloricky nejenergetičtější, ale když nejím nic k večeři, tak jeden banán si tam mohu dát. Nebo prostě nějakou maličkost a ono to je lepší na spaní, protože příliš mnoho veliký konzum energie večer,
obzvlášť těžká tučná jídla dělá těžké sly a horší usínání. Já se vás ještě zeptám. Vy jste přinesl sebou knihu novou, Nebezpečný svět kalorií, její název je velice dobře znám, ale toto je novinka. Můžete k nám něco o tom ještě říct? Náš Nebezpečný svět kalorií, chcete-li, to už je téměř po 35 i více letech. To byl bestseller, tehda v těch koncem 70. a začátkem 80. let se prodalo kolem 200 000 výtisků, takže to byl skutečně bestseller. A teď je to doplněno ještě po třetině s kolegou docentem Středou a s kolegyní Katkou Cajdhamlovou. Takže je to tučná kniha, která má něco přes 400 stránek, kde jsou i nové ideje. Je tam obrovský propracované množství kalorií u všech možných jídel a všelijaké možné diety, kolega Středa. No a v svou vtipnosti kolegie Cajdhamlová, Katka, tam uvádí nešvary moderní civilizace, co se týká jídel. No a já, jakožto starobylý borec proti obezitě, tam uvádím takovou tu teoretickou i praktickou část a zavádím některé, chcete-li, nové pojmy, neboli nové nápady. Třeba, že obezita je někdy nespravedlivá. Jistě, že řada z vás ví, že někdo jí jako ďábel a netlouste. A někdo trošičku si švrcne navíc a už tady to začne bobtnat. To je taková záležitost, která voní genetikou. Tady musíme, pokud můžeme jíst jakž takž a naše obranné mechanismy nám udržují naši váhu, tak musíme říct, tatínku, maminko, děkujeme vám, že jste nám dali vhodný genetický kód. Cholesterol je nebezpečný nepřítel, ale když máte dost pohybu, když netloustnete, tak ten cholesterol vám tolik nebude škodit, jako když jste obezní, málo se pohybujete a ten cholesterol potom může skutečně ty cévy výrazně poškozovat za přítomnosti těch ostatních rizikových látek. Takže to je taková důležitá věc, všimnout si včas. Pro lidi existují údoby zvýšeného rizika pro vznik obezity. Jedno i pro muže, i pro ženy je stejné, akutní přestání sportování nebo fyzicky náročné práce, aniž bychom si zvykli na sníženou dodávku energie. A tam dochází ke katastrofám. Třeba horník, který má vysokou energetickou spotřebu, který denně konzumuje řádově, řekněme, 4000 kilokalorií a najednou utrpí nějaký úraz nebo nějakou nemoc a leží 3-4 měsíce a jeho těličko si nezvykne na sníženou dodávku energie, protože nepotřebuje tolik. A on najednou za ty 2-3 měsíce přibude třeba 10-12 kilo. A to jsou známé skutečnosti. Takže musíme se celý život hlídat. My známe už mechanismy, jak to vzniká. V centrálním nervovém systému jsou kontrolní systémy, ale u někoho selžou. Třeba pod vlivem genetiky. Takže pozor na obezitu a občas se podívejte, jestli se vejdete do svých kalhot, do svých haledek, podprsenek a podobně, protože to je důležité kritérium a tady před sebou máte ty vaše ochránce, zelí, papriky, rajčata, ovoce ano, ale nepřehánět s tím, protože ovoce je energeticky bohatší než zelenina. No tak to je takový na start dne, abyste si to všechno uvědomili. Pane profesore, moc děkuji za důkladné vysvětlení. Děkuji i za to, že jste přijal pozvání do naší televize. Já věřím, že pro naše pacienty bude váš příspěvek velice zajímavý a doufám také, že podnětný. Moc děkuji. Za málo a hlavně se těším, dáli pánbu, zase na příští rok. A hlavně, aby si to lidi brali k srdci. Ono, něco jiného je dobré jídlo, ale něco jiného jsou potom ty zlé následky, pokud toho dobrého jídla, nevhodně voleného, je příliš mnoho.